OK, takže čas lidi, vítám vás u nového videa a dneska se podíváme na Barcelonu. Takže začneme přestupy, první tu máme příchody a tím je Kessié do Barcelony. Za mě tenhle příchod dává smysl minimálně ze strany Kessiého posunout se do většího klubu. Teďka přicházím na věc, která za mě nedává smysl a to je možná ze strany Xaviho. Protože samozřejmě chcete získat hráče, který prostě dokáže, je prostě v něčem skvělý a přišel zadarmo, takže pro Barcelonu další hráč světové kvality, který přišel zadarmo, bohužel nevím, jestli se do toho stylu zrovna hodí. On nikdy nebyl přímo nějaký excelentní nahrávač, což v Barceloně potřebujete, tam jedete na tiki-taku, kde tam je to nutné od vás. A to je za mě jedna z pochybností, proč možná se Kessiemu nebude dařit. Ale je to stále jenom možná, třeba nám všem vytře zrak a ukáže, že na to má. Pak je tu Christensen, který přišel zadarmo z Chelsea, taky se stal volným hráčem, poté přestoupil do Chelsea, tam už to bylo dlouhou dobu rozebírané, dlouhou dobu potvrzené. Za mě přichází do role druhého obránce spolu s Pikem, který bych taky řekl, že bude druhý obránce. Rozhodne se podle toho, kdo bude mít lepší výkonnost, kdo se třeba zraní, ale já mu upřímně věřím, v Chelsea podával dobré výkony, byl tam sice třeba třetím až čtvrtým stoperem, ale stále si myslím, že on na to má a že prostě ještě La Liga je lehčí soutěž, takže tam si myslím, že by se mohl prosadit a vedle Araucha to by to nemělo být o moc těžké. Začneme odchodama. Dani Alves odchází jako volný hráč, za mě je prostě očekávatelné, dostával nízkou smlouvu, měl smlouvu na jeden rok, minimálně na svůj věk, kolem myslím 38 let, což už je neuvěřitelné, je to hodně, hodně let. Poté někteří fotbalisti v tomhle věku už jsou třeba 3 roky, už 3 roky nehrajou fotbal nebo 4, takže za mě normálně velký palec nahoru pro něj, výkony to nebyly asi světové kvality, ale to se od nikoho neočekávalo, občas hrál v základu, ale spíš to byl náhradník. Pak je tu Coutinho, který jde do Aston Villa za 20 milionů, poté co hostoval jednu sezónu, kterou měl, nebo tu půl sezónu, kterou měl, za mě neuvěřitelnou. A v Aston Villa ukázal, že prostě ještě s tím, že je tam Gerrard, tak ti syn extrémně sedli a ukázal, že na to stále má a možná kdyby nepřišel přestup do Barcelony, do většího klubu za takové peníze, tak by byl možná světovou superstar ještě doteď. Pak je tu Lenglet, který bude hostovat ve Spurs. Za mě dává smysl z jeho strany, dává smysl z barcelonské strany, dává smysl ze strany Conteho. A začneme asi tím Contem, prostě do toho jeho stylu se Lenglet hodí. Je to levonohý stoper, který dokáže přihrávat, dokáže skvěle bránit, zastavovat, je to takový jako vyšší stoper, je zároveň dost rychlý a bude zastavovat nějaké případné protiútoky soupeře. Za mě to dává smysl i ze strany Barcelony, chcou se ho zbavit, tímhle hostováním by se mohla stát podobná situace jako třeba s Coutinhem, kde vlastně Coutinho po hostování nakonec přestoupil do té Aston Villa a Lengleta hlavně kvůli velkému platu se prostě potřebuje Barcelona zbavit. Vrhneme se na statistiky, Depay 12 gólů a 2 asistence, za mě tenhle přestup, asi jsme od něj nikdo nic moc neočekávali, až na fanoušky Barcelony, prostě kteří očekávali toho strašně moc. A taky se to ukázalo, prostě možná první půl rok byl ze strany Depaye takový jako lepší, ale stále to nebylo na levelu Barcelony. A za mě čísla jsou dost způsobené i s tím, že prostě možná ten první impuls mu dodal nějakou tu mentální sílu k tomu dát tolik gólů, on si to taky dost jich je z penalt, takže to můžeme taky brát.
Vrhneme se teďka na Dembeleho, 1 gól a 13 asistencí, důležité je říct, že je to v 21 zápasech. Co říct k Dembelemu, minimálně zabojoval o smlouvu a zabojoval jako excelentně, taky je má. Má smlouvu do roku 2024, je to oficiální, za mě prostě to minimálně ze strany Dembeleho dávalo smysl. Uvidíme, jak to bude ze strany Barcelony, jak často bude zraněný, odehrál 21 zápasů, odehrál půlku sezóny. Já mu furt věřím, ale prostě teďka už bude muset něco ukázat. Není to jenom půlroční snažení a excelentní výkony, ale musí prostě zabojovat o to své místo v Barceloně. Takže jo, je tu Ferran Torres, 4 góly a 4 asistence. K Ferranovi Torresovi bych řekl to, že v Manchesteru City tolik nehrál, odešel do Barcelony. 4 góly a 4 asistence jsou sice jako takové průměrné čísla, přímě celkem dobré, ale on mohl dát mnohem víc gólů a ta jeho koncovka, občas tam měl samozřejmě dost té smůly, ale musí na té koncovce prostě zapracovat. To je za mě jeho velká slabina, on mohl mít klidně těch gólů 10 a ne 4, kdyby mu to tam popadalo. Jordi Alba, 2 góly a 10 asistencí, neuvěřitelný hráč v jeho věku, co předvádí ještě na levém beku. To jsem tady hodil dobrý rým, nic, vracíme se k němu. Skvělá ofenzíva, skvělá defenzíva. V této sezóně jako 10 asistencí z levého beka je něco neuvěřitelného a za mě minimálně třeba velice underrated hráč. Takže Faty, 4 góly, 1 asistence v 9 zápasech, jsou to dobré čísla. Jsou to dobré čísla, bohužel to je jediné, co u Fatyho bych řekl zatím z jeho výkonností je dobré. Za mě největší problém jsou prostě zranění, on když je zraněný, to je prostě problém, no, jako odehrál 9 zápasů, to je strašně málo, to je prostě, on je furt zraněný a doufejme, že to neskončí stylem jako Dembele, když je to trošku něco jiného, Dembele taky stál velký plat a taky dostal obrovskou smlouvu. Je možné, že Faty se vůbec neprosadí v nějakém světovém fotbalu, ale já mu stále věřím, ale musí se prostě z toho dostat, z těch zranění. Musí minimálně začít, já nevím, víc trénovat. Je to strašně těžké s těma zraněníma. Pak je tu Gavi, 2 góly a 6 asistencí, mladíčký hráč, 17-letý, už několikrát přirovnávaný k legendám jako Xavi. Tam taky jméno Gavi je dost Xavimu podobné, spolu s Pedrim prostě jsou jedni z nejvíce hypovaných hráčů. Skvělá sezóna, minimálně z jeho pozice, z jeho věku, ale musí se zlepšit. Pak je tu Luke de Jong, od nich jsme asi nikdo nic neočekávali a mě celkem překvapil, 6 gólů s tím, že všechny ty góly byly ve většině času. Velice důležité pro Barcelonu, několikrát je zachránil od nějakého špatného výsledku a i on jim třeba dokopal k lize mistrů. A pak tu máme druhého De Jonga a tím je Frenkie De Jong, který má 3 góly a 3 asistence. Tady bych to viděl tak, že za mě prostě musí, buď dávalo by smysl, že prostě odejde do toho Manchesteru United, kde on teda sám nechce, ale je možné, že se tam nakonec dostane, že se teda rozmyslí, že třeba jenom tímhle bojoval o nějakou smlouvu v Barceloně a nakonec to nevyšlo. Uvidíme, jak to teda nakonec dopadne. A pokud teda zůstane v Barceloně, tak musí předvádět mnohem lepší výkony. Věřím tomu, že kdyby někam přestoupil, tak se může stát jední. A kdyby přestoupil, tak musí zlepšit tu výkonnost, ale věřím tomu, že nová aklimatizace by mu v tom mohla velice pomoct. Takže tak, to by bylo všechno pro video k Barceloně. Já doufám, že se vám videjko líbilo, že jsem tady mluvil tak nějak smysluplně. Já prostě si k těm videům neudělám scénář, vždycky si jenom tady napíšu v nějakých bodech, abych viděl, co tak nějak říct. Kdybyste viděli teďka, co tam mám napsaného ve Wordu, kde mám tady asi 82 slov o celém tomhle videu,
tak možná by vám to přišlo vtipné, prostě mluvím tak, jak to cítím, zbytečné si tady připravovat nějaký scénář a dělat ze sebe někoho jiného než jsem. Takže tak, doufám, že se vám video líbilo, dejte like, odběr, sdílejte to a uživejte si den. Čau!